Čaute lidi, chtěl bych vám oznámit, že videa budou odteď vycházet jednou za 14 dnů. Máme již několik videí připravených, ale teď není tolik času navštěvovat další místa a vytvářet videa. Proto jsme se rozhodli touto cestou, abyste měli furt nová videa aspoň jednou za 14 dní. Může se stát, že vyjde častěji, ale zatím jednou za 14 dnů. No, tady se můžete podívat, jak se zobrazují emotikony v různých webových prohlížečích pod videem. Pokud tam vidíte jenom čtverečky, aspoň budete vědět proč. Děkuji vám za zhlédnutí a mějte se a zase někdy příště.